Tak, vážená paní místopředsedkyně, pane ministře, tak jsme tady ve třetím čtení novely insolvenčního zákona. Já bych docela rád slyšel, podobně jako jsem vybízel včera u toho milostivého léta, názor dalších politických subjektů, jako je STAN, Piráti, ale i třeba pana ministra, který tady ve druhém čtení něco naznačil, že naše pozměňovací návrhy jdou správným směrem, ale stejně je nepodpoříte. By bylo dobré, aby tady na mikrofon něco zaznělo. My jsme včera tady něco schválili, pětikoalice, nebo její část, aby byl férový, popřela sebe sama, ale na mikrofon tady nikdo nebyl schopen to obhájit ani. Teď je insolvenční zákon a přihlášení jsou tam dva opoziční poslanci. Já a moje kolegyně Válková, vystupuje zpravodajka Taťána Malá. Tak by bylo dobré k tomu něco říct, protože to skutečně není nezanedbatelná záležitost. Navážu na to, co včera říkala Helena Válková, ta to otevřela velmi správně. Tak vy jste včera tady neschválili širší verzi, senátní verzi toho milostivého podzimu s odůvodněním, že už těch dlužníků je tam moc a že dluhy se mají platit. Úplně nepochopení, protože milostivé léto, milostivý podzim je o tom, že se zaplatí jistina a odpustí se příslušenství. Zaplatí, jo, zaplatí, něco se zaplatí. Abyste o jeden den později tady, bez jakéhokoliv odůvodnění, zkrátili dobu oddlužení z 5 na 3 roky a tím zkrátili pohledávky věřitelů o 40%. Ani 24 hodin neuběhlo. Můžete mi vysvětlit tenhle ten obrat, jak je tohle to možné? Takže vůči VZP, tady je hájíte, VZP hájíte, ale soukromé věřitelé, já jenom připomenu, že věřitelé nejsou jenom banky nebo finanční instituce, ale třeba matky samoživitelky například, nebo jiné fyzické osoby. Družstva bytová, SV a tak dále, a tak dále. A tam najednou jste hrozně rozšafní. Tam najednou těm věřitelům to klidně jakoby škrtnete. Můžete mi říct, jako ten myšlenkový pochod? Můžete někdo se k tomu přihlásit? Pojďme o tom debatovat. Třeba zjistíme, že máte pravdu. Můžete mi říct ten myšlenkový pochod toho, že včera jste se zastávali VZP, zjednodušeně řečeno, a dneska najednou věřitelé hodíte přes palubu? A já tady mluvím o seriózních věřitelích. To by mě opravdu zajímalo, jestli tady někdo najde tu odvahu a vystoupí. Protože včera jste se tím promlčeli. První poznámka. Druhá. Já opravdu nevím, jak to teda fakt jako funguje v té vládní koalici, protože já, co jsem měl možnost být, a já za to děkuju, při těch jednáních, tak pokud vím, tak ten poradní orgán S22, pane ministře, se to jmenuje S22, tak tam kromě snad jednoho, tak všichni mají úplně jiný názor, než to, s čím vlastně ministr tady přišel, že ministr je předkladatel, byť on si to asi nemyslí, ten obsah. Tak já fakt jako tomu nerozumím. Vy co chvíli se odvoláváte na odborníky. Já dodávám jenom, když se vám to hodí. Protože když odborníci tedy panu ministrovi, ministerstvu a vám radí a říkají úplný opak, tak vy to ignorujete. Tak můžete mi také, to je druhý dotaz, vysvětlit, jak je to možné a kdy tedy tě odborníky vyslyšíte a kdy je ignorujete. Jestli v tom je nějaký princip, nějaké pravidlo. A teďka trochu k tomu vlastně, co tady probíráme a k těm pozměňovacím návrhům. Protože to považuji za úplně, skoro bych řekl, skandální. Jednak zjednodušeně, jaký je rozdíl mezi exekucemi a insolvencemi. Když jste v exekuci a máte jich víc, tak vlastně v zásadě, když máte vícečetné exekuce, řekněme 5 a víc, když bych řekl 10 a víc, tak je to nějakých 160 tisíc lidí, tak se víceméně pohybujete v šedé zóně. Nepřiznáváte příjmy, něco někde si ten exekutor vezme, nevezme, ty lidi se v tom naučili pohybovat. Trestáni jsou všichni. Věřitelé, že nedostávají nic, stát
z takového člověka nemá také nic, myslím daně, sociální pojištění, zdravotní pojištění, když jsme tady u toho včerejška. A proto je tady insolvence, oddlužení. Právě pro lidi, kteří mají vícečetné exekuce a nemají jinou možnost, jak se z toho dostat. Tak, ale když jste v oddlužení, tak už musíte mít ten příjem oficiální. Tam už se nemůžete pohybovat v té šedé zóně. Protože jinak vám to oddlužení soud insolvenční neschválí. Abyste měli oficiální příjem, tak vás musí někdo zaměstnat. Aby vás mohl někdo zaměstnat, já tady říkám, aby to pochopil opravdu každý. Tak aby vás mohl někdo zaměstnat a máte zároveň ty vícečetné exekuce, tak pro toho zaměstnavatele nesmíte být přítěží. A jeden pozměňovací návrh právě směřuje k tomu, aby se odbřemenily ty povinnosti pro zaměstnavatele u lidí, kteří mají exekuce. Já jsem to teď říkal v prvním, ve druhém čtení. Já nevím, jestli se ptali těch zaměstnavatelů, jaké problémy v účtárně účetní s tím mají. Kolik kapacity věnují lidem, kteří mají vícečetné exekuce. Komunikují s exekutory. Mohou dostávat pokuty, když to neudělají dobře nebo když neodpoví. Takže pro spousty zaměstnavatelů je potom lepší varianta toho člověka nepřijmout, ne protože by nebyl pracovitý, ale protože mají s ním zbytečnou práci, protože má exekuce. A pak je to win-win. On pracuje jako na černo, má příjem vedle, zaměstnavatel s tím nemá práci navíc, ale pak takový člověk nemůže být v insolvenci. Můžete mi tady prosím na mikrofon vysvětlit, proč jako koalice nepodpoříte pozměňovací návrh, který směřuje k odbřemenění pro zaměstnavatele, aby mohli zaměstnávat lidi s vícečetnými exekucemi? K čemu vám potom to zkrácení těch insolvencí je? Vy zkrátíte insolvence z 5 na 3 roky, ale tím, že ti lidi budou hůře zaměstnavatelní, protože to bude pro ty zaměstnavatele komplikace, tak vy je nedostanete do toho oficiálního systému, tudíž jim nebude schválené oddlužení, co je na tom tak složité pochopit. Skutečně dáváte přednost tomu principu, že buď se na tom shodnete všech 5 subjektů, anebo pak nepodpoříte nic, nad to, že tady je věcně návrh, který má té věci pomoc, který má právě umožnit, aby lidé s vícečetnými exekucemi jako poslední záchrana šli do oddlužení, šli do insolvence, ale k tomu potřebují oficiální příjem. Ptali jste se těch zaměstnavatelů, jaké starosti mají s těmi lidmi v exekuci? Za mě neptali. Druhý pozměňovací návrh, který zase posouvá to podle mě správným směrem, je o tom, aby se v registru vozidel objevila informace, že na to auto, na to vozidlo je exekuce. A zase, tady nemůžete ani pípnout, že by to bylo něco nového. Já jsem v této věci 2x interpeloval pana ministra dopravu Kupku, on mi tady slíbil, je to na záznamu, já jsem si to dal dokonce na YouTube kanál, abyste neřekli, že jste to nevěděli. A on slíbil, že se spojí s ministrem spravedlnosti, což tak učinil podle mých informací, a vymyslí cestu, jak to udělat. 2x jsem ho interpeloval a k tomu směřuje i ten pozměňovací návrh, který jsme dělali společně s Táňou Malou právě s ministerstvem spravedlnosti. S ministerstvem spravedlnosti. Doufám, že pan ministr to potvrdí. To není tak, že bychom tady s Táňou Malou kutali pozměňovací návrh jako po nocích. Tak, a teď mi řekněte, v čem je zase problém. My při dnešní míře digitalizace a propojení informací odmítáme propojit v zásadě zjednodušeně informace z registru exekucí do registru vozidel, aby ten, kdo si kupuje nové auto, tak zjistil, že na to vozidlo je exekuce. A já jsem vám tady říkal ty případy. Pak si koupí to auto, zavolá mu exekutor, to auto je v exekuci, odevzdejte vozidlo, jinak pácháte trestný čin, ho odevzdá,
a od toho prodávajícího peníze zpátky nedostane. Já jsem vám tady dokonce říkal i ten případ, kdy už se to řetězí, kdy už ty lidé jsou tak naštvaní, že v rychlosti potom to auto v exekuci prodají, aby to nebylo na nich. To znamená, že už to neprodává ten, kdo je v exekuci, ale ten, kdo to od toho člověka v exekuci koupil, a řetězí se ten problém. Opět, tento pozměňovací návrh podle mých informací nepodpoříte. Může mi tady někdo na mikrofon říct, proč? V čem je problém? Je to proto, že to navrhuje někdo z opozice, nebo o co jde? Je to také odpověď zejména pro veřejnoprávní média, kteří se nás neustále ptají, vy kritizujete z opozice, nemáte návrhy. Tak my tady máme zrovna v tomto zákoně několik pozměňovacích návrhů a stejně je to jako volání na poušti, úplně zbytečný. Protože není žádné odůvodnění, proč někdo z koalice proto nehlasuje. Tak prosím pěkně, běžte na mikrofon a řekněte, ten návrh je špatně napsán. Tak to pak se bude muset asi ozvat i pan ministr. Nebo nesměřuje správným směrem, nebo něco. Ale není možné prostě nic neříct, nehlasovat proto, čistě z politických důvodů, nikoli věcných, a potom ještě říct, hnutí ANO v opozici nemá žádné návrhy. Tak v tomhle případě máme 4. Já představím 3, předpokládám, že Helena Válková, která je po mně, představí ten poslední pozměňovací návrh. Ten třetí, kterého se dotknu, je věc, kterou se nechal později pravděpodobně inspirovat i pan ministr tím svým pozměňovacím návrhem, a to je z toho, aby se vyrovnala splátka v insolvenci v exekuci. Protože jsou tady dvě motivace pro to, proč by člověk měl jít do insolvence. Vyřešíte jenom tu jednu, to je ta časová, že se to zkrátí z 5 let na 3. Tím ale trestáte ty poctivé věřitele, to už jsem říkal. Ta druhá je, že dneska tomu dlužníkovi v insolvenci zůstává méně v případě přednostních pohledávek než v exekuci. A v té chvíli nastává problém, protože spousta lidí si řekne, no tak když půjdu do insolvence, zůstane mi méně peněz, tak já radši zůstanu v té exekuci. Tak jsem přišel s pozměňovacím návrhem, který počítá s tím, že v insolvenci bude nárok na dávky posuzován dle příjmu po odečtení srážek v insolvenci. Jde o například dávky v bydlení. Tudíž by tomu člověku v insolvenci zůstalo minimálně stejně. Já jsem rád, že aspoň v tomto pan ministr se inspiroval, že tam je pozměňovací návrh, který, jestli si dobře vzpomínám, říká, že když jsou 4 exekuce a víc, tak se to bere, jako by měl přednostní pohledávku, takže se mu odečte více v exekuci. Tudíž už nebude platit, že zejména u vícečetných exekucí ten člověk v exekuci mu zůstane víc, než kdyby šel v insolvenci. Zaplať pánbůh za to. Já říkám za nás, že my podpoříme i tento pozměňovací návrh ministra Blažka, který směřuje přesně tímhle směrem. Ale my to podpoříme. My nebudeme hrát tu hru, navrhuje to ministr, navrhuje to koalice, my budeme proti. My to podpoříme, protože to jde přesně tím směrem, na který my tady upozorňujeme od prvního čtení. Stejně tak si nebudeme hrát to divadlo, že je vlastně paradox, že pan ministr dává pozměňovací návrh vlastně ke svému vlastnímu návrhu. Kdyby to bylo opačně a vládli jsme my, tak vy byste si tady z toho dělali srandu. Ne, my to naopak kvitujeme, že v té složité situaci, kdy vy jste se půl roku v zákulisí dohadovali, proto to stálo. To je také potřeba tady říct. Ten zákon tady byl zaparkovaný ne proto, že by se hádala koalice s opozicí, ale protože se hádala koalice navzájem. To je potřeba, aby tady na záznam zaznělo. Protože na to nemáte jednotný názor. A protože na to nemáte jednotný názor, tak jste se shodli na pravidlu. Buď ty pozměňovací návrhy podpoří všech 5 subjektů, nebo žádný. Tudíž stačí, aby jeden subjekt řekl, že ne, a všechny pozměňovací návrhy, jakkoliv jsou třeba rozumné, tak padají pod stůl. Takže dámy a pánové, já tady dneska budu takový v tomhle tom otravný a budu se teda hlásit i s faktickými znovu, pokud nepřijdete na mikrofon a neřeknete nám. Za prvé tedy, jak jsem řekl, jaký je rozdíl mezi včerejškem a dneškem. Proč včera jsem tady něco slyšel o dlužnících,
a že dluhy je potřeba platit, neuplyne den a najednou to zmizí jak pára nad hrncem. Proč nepodpoříte návrhy směřující k odbřemenění zaměstnavatelů, což přímo vede k tomu cíli, aby zaměstnavatelé zaměstnávali lidi, kteří mají více exekucí? A proč nepodpoříte, tu základní informaci, aby se exekuce na vozidlo objevila v registru vozidel, což by pomohlo lidem, kteří si kupují auto ojeté. Ten třetí, tam se neptám, protože tam jsem rád, že aspoň paralelně s tím pan ministr má pozměňovací návrh, který směřuje stejným směrem, aby lidem v insolvenci zůstalo stejně. Takže dámy a pánové, já doufám, že se to nepromlčíte tím a na mikrofon to řeknete, ať už máte názor jakýkoliv. K tomu ta diskuse tady je a je ta diskuse věcná. Jo? Je ta diskuse věcná, nemůžete se vymlouvat, že by tady někdo něco zdržoval nebo obstruoval. Takže já vám zatím děkuji za pozornost. Děkuji.